Dobrý den, jsem ráda, že jsme se sešli u dalšího dílu pořadu v souvislostech. Tentokrát si připomeneme genocidu českých a moravských Romů za druhé světové války. Připomeneme si, co byl vlastně koncentrační tábor v letech, který se stal tématem různých politiků a také parlamentních diskuzí. Mým dnešním hostem je Ondřej Matějka, náměstek ředitele Ústavu pro studium totalitních režimů. Dobrý den. Dobrý den. Tak nejdříve bychom si mohli říct, že o romském holokaustu se hovoří zejména kvůli výrokům politiků strany přímé demokracie. Například Miloslav Rozner, poslanec, označil koncentrační tábor v letech a teď cituji za neexistující pseudokoncentrák. A mě by zajímalo, podle vás, jak vážně brát tato prohlášení, která jsou v kolizi s realitou, prostě to není pravda. Já myslím, že bych je bral vážně, že ve chvíli, kdy je přestaneme brát vážně, tak se vydáváme na určitou šikmou plochu, jakkoliv to pro mnoho lidí je vlastně otravné na to reagovat a vlastně reagovat na něco, co je čirý nesmysl, tak evidentně jsme v situaci, kdy v České veřejné prostoru je potřeba tuto reakci činit a opakovat. Bohužel to pak vede k jakési třeba i polarizaci, kdy to už vlastně nevyznívá, roztírají se ty hrany mezi tím, co, co je pravda a co není pravda, ale je potřeba se tomu postavit. Prostě žádný pseudokoncentrák to nebyl, prostě byl to tábor, ze kterého byly lidé poslány na smrt a je potřeba prostě nepřipouštět, aby, aby, se o tom, aby se to relativizovalo. A ta atmosféra ve společnosti pak jako se mění. Ono to není tak, že to jsou takové jednotlivé střípky, které, na kterými se mávne ruku, protože pan poslanec Rozner je vlastně známý řadou víceméně legračních Kuriozní ale, ale prostě jako ty kuriozity prostě se pak, čím více jich je a čím více se pak skládají dohromady, tak samozřejmě ten obraz nějak už někam posouvá. Pojďme si konkrétně říct, alespoň ve zkratce, jak tedy fungoval koncentrační tábor v letech u Písku. A víme, že nebyl jediný na tehdejším území Čech a Moravy, tak i v Hodoníně u Kunštátu fungoval podobný koncentrační tábor pro romskou populaci. Tak jak to tam vypadalo? Tak předně ten tábor má historii, která je dvoustupňová, začíná na jaře 39, kdy ještě tzv. druhorepubliková vláda nebo berano, vláda naší tzv. druhé republiky, Beranová vláda, přijímá nařízení o zřízení táborů pro lidi práce se štítící. To byli lidé jako v podstatě něco jako dnešní bezdomovci, lidé, kteří nepracovali a tak. Vychází to už z té atmosféry extrémně nebo pravicové, jako hodně pravicové atmosféry té druhé republiky. Pro některé už je to atmosféra fašizující. Jsou tam předjímány některé už kroky, které pak se, se, se jsou typické pro tu období nacistické okupace. Zároveň Beranova vláda prostě měla velice obtížnou pozici a tak dále, ale nicméně ta atmosféra eh, je už tohoto druhu a to znamená, že najednou eh, začíná eh, ten represivní eh, duch doby dopadat na ty nejslabší, na ty, co jsou na okraji, což byli právě ti bezdomovci, tuláci, lidi, a teď pro které... o roce? To je rok 39, ja. 39. to znamená ještě před okupací, počátek roku 39. A je typické, že tato atmosféra, taková jakoby vyhrocená, kdy ta společnost je nějak zítřená, frustrovaná, tak si najde cíl v někom, kdo se vůbec nebrání, což jsou právě nějaký tuláci, bezdomovci a podobně. Pro ně byl zřízen tento pracovní. Tábor. Jakoby převýchovný tábor? tábor, ano. Pak se mění na kárný tábor e, a z něj se pak vlastně až e, v létě 1942 stává ten tábor takzvaný cikánský, e, kdy v něm v důsledku e, Nacistického rozhodnutí o likvidaci Židů, ale i Romů a Sintů eh, jsou pak integrováni eh, eh, Romové z Čech, tedy protože ti moravští Romové byli, eh, byli eh, schromažďováni v tom táboře Hodonín u Konštátu. E, jaké panovaly v letech podmínky v tom táboře? E, protože zase připomenu výrok. Politika předsedy SPD Tomia Okamury, který uh, zlehčil nebo respektive uvedl, že tábor snad neměl být oplocený, že se tam mohli Romové uh, pohybovat volně, což později vzal zpátky v mimo jiné v omluvném dopise židovské obci dlužno podotknout, že muzeum romské kultury uh, ačkoliv žádalo omluvu žádnou, alespoň zatím od Tomia Okamury nedostalo. Takže jak to tam vypadalo? Jak se tam žilo? Eh, ono se to proměňovalo, právě proto ta, ta historie je delší, to není jenom ten cikánský tábor, už předtím tam ten tábor byl. Eh, vždycky tam byla ostraha, eh, plot tam podle všeho byl. Eh, já teda opravdu řečeno nemám informace o tom, jakého druhu byl. Jestli byl plaňkový, jak tvrdí Tomi Okamura, nebo tak on má asi nějaké speciální informace. Ale rozhodně to byl tábor, který, kam ty lidi byli proti své vůli uzavřeni a byli tam hlídáni. To, že tam nebyly nějaké pásy osnatých drátů s nějakými prostě ostřelovodními pásmi, tak jak to známe z nacistických koncentračních táborů na území dnešního Polska nebo i v Německu, a nebo jak to známe později z 50. let, třeba z Jáchymovska nebo prostě ze Slavkovského lesa, tak to neznamená, že to byl opravdu jako volný pohyb tam, ten tam se zcela určitě nebyl. To, že někdo občas mohl utéct, si, nebo, nebo že tam nějaký kontakt se světem byl třeba při práci, která byla mimo ten tábor v lese, nebo na stavbě té silnice, která, kvůli které ten tábor byl zřízen, no tak to samozřejmě nelze vyloučit, ale zcela určitě tam nebyl volný pohyb. A pak důležité je vědět, že to má nějakou dynamiku, ten vývoj, a od toho, která je vlastně zřetelně se zhoršující. Ono je něco jiného, když tam bylo několik set takzvaných káranců v, v těch mužů v těch prvních dvou fázích. A e, pak, když tam pak se z toho stává ten takzvaný cikánský tábor, tak se tam ten počet e, obyvatel toho tábora násobně zvětšuje. E, tam původně bylo m, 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 okolo, set, okolo stovek, e, 350 lidí a e, v tom vrcholné fázi toho cykánského tábora jich tam bylo 1300. Mm. Na vlastně stejné ploše byly sice ty ubikace zvětšeny, vybudovány, ale samozřejmě to vůbec nemohlo stačit. A e, jenom sám tady ten fakt, že tam bylo do. E, nepřipravených podmínek svezeno takové množství lidí, tak pak vyvolává tu tragédii, kdy tam z důvodu nedostatečné hygieny vypukne epidemie tyfu na podzim roku 42 a vlastně vrcholí tím, že ten tábor musel být zrušen. Samozřejmě bylo i plánováno, že ty Romové budou, budou likvidováni, jako posléze byly. Jsou známy případy, kdy byly byti svazováni do kozelce, přivazováni k takovému sloupu v tom táboře všem na očích, takže vlastně to násilí tam bylo viditelné a všudy přítomné, sloužilo k zastrašování těch lidí. Hlášeny jsou i případy sexuálního zneužívání žen právě v období toho romského tábora, takže ty poměry tam byly vlastně dost, dost drastické, ty podmínky byly nepřijatelné a to dokonce i pro ty protektorátní úřady, to znamená, že ten velitel Janovský byl. Z kraje roku 1943 odvolán, byl nahrazen novým velitelem, který měl poměry konsolidovat. Když mluvíte o veliteli Janovském, tak jaký podíl na těch poměrech měli právě Češi, čeští četníci, vedení tábora? Můžeme to všechno svalit na nacistické Německo? To je samozřejmě ta nejcitlivější otázka na celé té kauze. To je to, proč se. O tom pořád znovu a znovu diskutuje, proč tomu Okamura zkouší to téma využít pro svoje účely, protože samozřejmě na tom tématu je je nějaký český podíl. Nebýt nacistické okupace nedošlo by k tomu, to nepochybně. Češi by sami o sobě nevydali rozhodnutí o splinování romského obyvatelstva v Čechách a na Moravě. Zároveň ale protektorátní úřady, které byly české nebo českojazyčné, vedení Čechy, představit, českými představiteli, eh, jak si spravovalo eh, ten tábor, byl pod politickou zprávou, ale zároveň eh, mu velel i, protože tam byli eh, četníci dosazeni jako eh, dozorci a eh, to byli Češi všichni. Eh, eh, takže je tu jak, jakási česká spoluodpovědnost za to. Nelze říct, že Češi mají eh, jaksi, jakoby, Vinu na holokaustu to zcela určitě nemají, ale podíleli se na něm minimálně tímto způsobem a je potřeba se této odpovědnosti postavit. To je na tom ostatně příběhu to nejdůležitější, že česká společnost je schopná za určitých podmínek se podílet na zločinech tohoto rozměru. Kolik lidí tam vůbec zahynulo, a to včetně dětí? Něco přes 300 a těch dětí tam je několik desítek, mm. no, asi 50 dětí. Když říkáte, že je to hlavní, jak se vyrovnáme jako Češi a Češky s tím, že i my jsme měli podíl na tom, co se dělo v koncentračním táboře v letech, dokázali jsme to už podle vás, nebo ne? kde na té cestě k tomu vyrovnání jsme. A teď myslím i na to, že teprve v loni se podařilo vládě vykoupit ten pozemek, na kterém dosud ještě stojí vepřín. Předně vyrovnávání se s minulostí. Samotné to slovo vyvolává představu, že je možné se jaksi vyrovnat, že existuje něco jako nějaký dokonavý stav, kdy, nebo dokonaný stav, ve kterém řekneme, že jsme vyrovnaní. To ve vztahu k minulosti úplně nefunguje, je to spíše trvalý proces nějakého přemýšlení nad tím, co pro nás ta minulost znamená a na základě toho snaha o svoji proměnu a poučení, a, ale ve smyslu toho nejenom, že jakoby víme, jak si akademicky, ale že skutečně jsme pak jiní, lepší třeba, větší demokraté a tak dále. A to, v, tom, v tomto smyslu my se dneska k minulosti vztahujeme. Těžko říct, kde právě protože to není nějaký, abs, jako nějaký proces, který má nějaký jasný cíl. Mm -hmm. Kde se na něm nacházíme? Já třeba mám za to, že česká společnost eh, le, lec jaké kroky už udělala eh, a třeba ten výkup toho vepřína je velmi důležitý krok. Já si myslím, že je to typ přihlášení se k odpovědnosti, který v těch západních civilizovaných zemích je obvyklý a všude je nějak bolestivý a náročný. To vůbec není první případ, kdyby vláda vykoupila nějakou továrnu, která stojí na místě bývalého koncentračního místě. tábora, třeba ve Flossenburgu, a tam až do kraje 90. let byla továrna, která byla pak později vykoupená, zbourána a bylo to místo upraveno jako pětní mm -hmm. místo. A e, je to prostě určitý civilizační znak jakési příslušnosti k západní kultuře, že člověk nebo že, že nějaká společnost investuje i nemalé peníze do toho, aby, aby ukázala, že tyto věci, jako ochrana nějaké lidské důstojnosti, jsou důležitější než nebo jsou velmi důležité a že to stojí i za těch 400-500 milionů, což je částka, za kterou si ročně spíš nepostavíme než postavíme, ale třeba 2-3 kilometry dálnici. Takže tak, to, to vlastně. Je něco, co je, je určitý důležitý signál. Když se úplně konkrétně zeptám, nakolik v tomto funguje vzdělávání, a to nejenom dětí mládeže, ale možná i vzdělávání na úrovni státu k tomu, co byl romský holokaust? To je těžká otázka, protože vzdělávání k tomu existuje. Zároveň škola jako místo toho vzdělávání je pouze jedním z faktorů ovlivňování toho, co si lidé o tom myslí. A podle různých průzkumů ve vztahu k našim soudobým dějinám škola není nejvlivnější místo. Přátelé, média, rodina jsou vlivnější než škola. Jedna věc jsou totiž ty informace, a druhá věc je to, jak ty informace vyhodnocujeme. A pak zároveň se také ukazuje patrně, že vlastně ta škola nemůže být jediné místo, kde se toto řeší. Prostě musí to být nějaký obraz v celé pletrava. společnosti, která a teprve ovlivňuje ten, ten skutečný obraz. Pomohla které. by například živá muzea na místech, kde se odehrávala ta historie, o které mluvíme? Tedy tam by si mohli možná lidé líp uvědomit, co se dělo. Jestli taková místa v Česku fungují? A je jich dost? Nebo nejsou? Aktuálně je dokončováno, nebo už je dokončeno, to teď přesně nevím, ale muzeum právě na místě toho tábora v Hodoníně u Kunštátu a zároveň se uvažuje o proměně toho místa v letech u písku na památné místo. Jestli bude k tomu nebo nebude nějaké muzeum, je v... o tom se teď vedou debaty a ty prostě jsou teď velmi živé Já nevím, jak jak dopadnou, nebo to, to, to je na těch příslušných orgánech, které o tom rozhodují. Myslím si, že by... Těchto muzeí mělo být více. Nutně nemusí být na těch místech, protože to, to jsou pětní místa, která nutně nepotřebují nějaký velký provoz a tak. Těch míst, myslím, že na našem území není málo. Máme Terezín, který funguje velmi dobře, máme celou řadu pam míst paměti, kam je možné vyrazit. A spíše potřeba pak i proměnit nějakou atmosféru ve společnosti směrem k větší odpovědnosti. Jo, máme pořád pocit, mám za to, to by byla moje taková hypotéza, že česká společnost jaksi jako není zodpovědná za určitý typ zločinů. A ona přitom je a my pořád máme tendenci to jaksi jakoby externalizovat, že eh, ostatně vestou ke komunismu, že za to mohli komunisté nebo za to mohli nacisté a eh, vlastně je tu takový pořád obraz určité nevinnosti eh, a nezodpovědnosti zároveň. A e, když se promění ten obraz té společnosti směrem k tomu, že my taky jako běžní občané, za to vlastně e, máme nějakou odpovědnost. Ne třeba přímo vinu, ale by odpovědnost měl, máme. Jak si mít vliv tedy, když škola, jak říkáte, možná nemá úplně ten největší vliv, nebo jaký jsme si od toho slibovali. Tak my všichni, to znamená... To znamená, je, že to je běh na dlouhou trať? No to zcela určitě. Ale je potřeba třeba právě proto jakoby se ozvat proti výrokům, které toto spochybňují, nabourávají. E, jo, prostě neříkat, že to je legrace. Prostě to není legrace. E, je, je, zvolení představitele, demokraticky zvolení představitele, prostě v nějak, musí spolu nastavovat to hodnotové prostředí, ve kterém se pohybujeme a některé věci prostě nejsou možné. A je potřeba takto, jak se jakoby tu, tu, tu debatu posouvat a ten obraz o vlastní minulosti a vlastní odpovědnosti za ní postupně vyvíjet. Vy jste vzpomněl a připomněl druhou republiku. Mluvila jsem už s řadou komentátorů, historiků, kteří by nacházeli jisté paralely mezi druhou republikou a současnou situací Česka Viděl byste to podobně? Já bych vnímal spíš uh, určité paralely, třeba uh, spíš s republikou třetí, nebo uh, takhle ta historie nikdy nefunguje, takže se přímo opakuje. A to, že jsou některé věci, které jsou jako na první pohled stejné, tak uh, tak člověk by tomu neměl skočit na a neměl by příliš snadno říkat, že to je stejné, protože uh, to je často ta chyba, že pak bojujete proti nepříteli z minula a přitom se vám tady rojí úplně jiný problém. Jo? A, ale zároveň v té minulosti rozpoznávat eh, ty principiální rizika třeba pro svobodu a demokracii, když bych měl mluvit za ústav prostředníků totalitních režimů, který byl zřízen proto, aby tu zkušenost s diktaturou eh, překládal eh, do řeči, eh, jako, jaká rizika dnes máme pro svobodu a demokracii, aby se to už neopakovalo. Tak já si myslím, že třeba to, že je možné začít někoho, nějaké skupiny obyvatel, vylučovat z té většinové společnosti e, a že se to děje přesně na takových těch okrajových skupinách, e, vůči kterým ta většinová společnost se ráda shodne, že, že prostě s nima máme nějaký problém, jako ti, co nepracují. Jo. Ten, evidentně ten, to, to, jak je dneska snadné se ohradit proti někomu, kdo, kdo nepracuje jo, nebo kdo, kdo, je nějak jako jiný, tak v tomto smyslu, tak, tak je, je varovné, protože to tu bylo, to už za té druhé druhé republiky vznikly ty tábory pro práce se štítící. A pak to na ty Romy, tu většinovou českou společnost to nějak nevzrušuje, protože prostě samozřejmě, když se vymezíme proti Romům, tak prostě to jsou to no nejsme my, takže prostě, ale, ale takhle to začne. A e, potom ten princip toho vylučování, jakmile se jednou, jak si rozjede, získá nějakou dynamiku, tak e, on pak začne požírat samozřejmě i tu většinovou společnost. Tak to prostě po druhé světové válce e, byli nejdřív z většinové společnosti, z té dobré společnosti vyloučení Němci, poté to, na tom se všichni Češi shodli, a potom eh, to byly velmi rychle po převzetí moci komunistickou stranou, to byly najednou kulaci nebo sedla, selský stav, církev. církev. A pak už najednou, eh, prostě to vylučování je, je, takový, je v podstatě se dá vnímat jako nástroj, který každý, kdo chce ovládat společnost, rád používá, protože jakoby tu společnost rozeštve proti sobě. A eh, to je něco, co nelze připustit. Ta společnost má zůstat pokud možno nějak pohromadě a jistě v ní jsou spory, ale nelze je překonávat tím, že budeme někomu eh, jaksi zabraňovat v tom stupu. To je Jedno z těch rizik, které e, dneska e, je na stole, a, e, a je prostě strašně důležité se podívat do naší minulosti, co to tam způsobilo. To není cizí vynález, to my jsme tady sami také měli. E, a velmi aktivně jsme tento princip rozvíjeli. E, podobné riziko, já bych vnímal třeba. E, jako zlehčování parlamentu. Jo, už, už po druhé světové válce tu byla taková nálada, určité frustrace z toho, jak klopotný a, a nemotorný je ten parlamentní provoz. Jo, že to je ta žvanírna, že, že se tam nedělá, že se tam jenom politikaří, že, že vlastně ta republika je pak jako ochromená, neakceschopná a tak dále. E, na to může být leco z pravdy, ale e, výsledkem pak byl m, jakoby část nejdřív Národní fronta, která vlastně ten, tu parlamentní pluralitu omezila a posléze pak to byl komunistický parlament, který byl spíše takovou, e, jak jako parodii parlamentu. Jo? A Mimochodem, tam se tam, ten byl extrémně efektivní. Jo? Tam eh, se jednou tam za čas. A jednak jedna jednotně a jednak to byly jednou za čas, se, se sešli, ani nebyli placení, jo? Ty, ty, ty poslanci, takže ned, nás nestály žádné peníze. A eh, schvalovali unblock velké balíky zákonů, takže všechno jelo eh, velmi rychle a velmi efektivně. Tak to jsou paralely z historie se současností, které připomněl Ondřej Maťarka, z Ústavu pro studium totalitních režimů. Díky za to. Nashledanou. Děkuji a nashledanou. Vám děkuji za pozornost a nashledanou za týden.